Má jí čeká. No, máme čeká, až se zběhne. Ne? No. Máme točit lidi. Čau. To pak zjistím, jestli nám vůbec má natočení. Že možná jsem... Já, ty vole. No jo. No, jsme tam. Máš tu svačinku. Jasně. Co? Máš tu svačinku, 10 rohlíků, vole. Kristiáne, vstaň. Vidím, že ještě nezaregistroval ty šušenky, ty vole. Ale, Ricky, koukej. No, jsem zamluvila. No? No? No, si to. Byl. Kristián. Kristián se jmenoval, víš? Kristián. To je Kristián McNamara, plastická chirurgie seriál. Ty vole, to byl název seriál. On tak nějak. Ty vole, na to jsem koukal vždycky. Oni dávají zase. Jo, začnou? Oni ti dávají teďko včera nebo kdy. Plastiku? No? Saško, Vydávají upoutávky. Kecáš? Ty vole, tak to budu koukat. Jo, to budu mít asi to. Jo, Kristián, to je ten furt s každýma šuká, ty vole. Ten je dobrý, to mám ráda. Oni oba s každým šukají. No vlastně, on už podvádí tu blondýnu. Nebo už vlastně s ní nevím, ani jinak to končilo, ty vole. Nevím, jak který je Kristián, ty vole. Kristián je, ten je měl tu blondýnu. No, nevím. Tu, jak ona se jmenovala. Počkat. Tak za to. No, tak jdem. Ricky, pojď. Tam se že mi vezme ten foťák, ty vole. Kristián měl blondýnu, takovou mladou. Ona byla pornoherečka. A ona se ho vzala a ona mu říkala hovado. Jasně, ne, to byla jiná, to byla feťačka, ty vole. Jeden tam je, co hráli v Čarodějkách. Cože? No jasně, ty Kristián, ty Kristián. Jo, jasně, to není lepší. Ten na Čarodějky bylo. Jedna holka, co se ta na tu plastiku čumá jenom z důvodu, protože tam hraje, ty vole. Já na to čumím, protože mi to baví, ty vole. A nevím, asi kvůli tak šel pro šukaj, ty vole, já nevím. Oni jak tam byli? No prostě každá mrda. Stěžují ženská podvání, že ta ženská stěžují podvání nebo co. A oni jak si vzali nějakou ženskou. Barvy potkali a oni tam s tím trojku dávali. On vždycky i v tom seriálu, ty vole, to je hustý. Vždycky přišla jedna, vole, pak přišla druhá a dal trojku, ty vole. Hej, ty vole. To je šuka z kanclu a kde se dala, jako. A on vždycky taky fára, ty vole, vždycky. A něco bylo Lamborghini nebo něco. To je úplně nářez. Teď to ani nevím, že to budu dávat. A mě úplně minuje na Saraš. To se dal jeden díl? Že to si až kozy, doufám. Doufám, že to není nová série, protože ty vole jinak by vykvetla. Nová normálně. To odkoupila ty vole, své kozy. A včera to dávali, jo? Já nevím, dávali předevčírem a předevčírem upoutávky. A tak doufám, tak a to dají třeba na září, ne? Doufám. Nebo už dřív třeba. Teď to má dávat snadno. Tak to si musím podívat. No tady měl dávat stejný první díl nějaký nebo toho. Tak já se musím podívat, to nesmím propasnout, ty vole. Pak už nedali, by mě to pěkně nasralo. Jeden díl može. No ale to pak nevím, o co dá, už ani nevím, jak to posledně končilo. Jo, posledně to končilo, že ta jeho žena, ta blondýna, ta jsou, jak byl Hafolet, ta odjela s jeho dcerou do prdele, z města. A rozvedli se, myslím, nebo požádají o rozvod, já už nevím. No a Kristián, nevím, ten je asi sám, nebo tak myslím, že byl sám. Nevím, to bylo dost hustý. To byla jedna, jo, ona byla feťák. Jak to točíš, jo? Na to furt točím, no. Ty piješ? Pojď, vole.
jo. To obědu bych nebyla v záběru. No už tam jenom seš. A jenom letmo. Nikam nedávej, ty vole. Půlhodinová reportáž, vole. Ty to je hustý, že to budu dál, se těším, ty vole. Fakt? Já miluji tu znělku. To je úplně taky erotický seriál, co jako víš co. To něco jak byli Turdorovci. Ty krávo, na to jsem, já jsem, ty vole, jsem na to nekoukala, jedna vždycky koukala. Vždycky koukej na to, ty vole, tam furt mrdá, protože teď tam šukali, to se neviděla, říkal jsem, že na ten nikdy budeš koukat, tak jo, budu na to koukat. A pak ty vole, tak mi hodila nějaký video z Jutka, ne? No ty vole, tam ten princ, ten král, ten, víš co, ten hlavní šukal s nějakou mladou dcerou, ty vole. No mrdá, pak přišel, jsem tady potrhl to, no ty vole, to je hustý. A jí se teď líbil ten král, ne? Takže samozřejmě si líbilo, když jsem těžce chlastá, těžkýma gortem. tam šuká, no, a neustoj, ty vole, tak jo. Projedej s tím poťákem, vole. Já jsem to teď rozsedla. To je tam Petrka. Krásný teplický park. Zdraví. Kája Verča.